Dobrý den, jmenuji se Ria a opět vás provedu těmi nejzajímavějšími událostmi uplynulého týdne. Skype po letech opět mění majitele a ten nový je skutečným překvapením. Nejpopulárnější internetová hlasová služba se totiž dostala do rukou Microsoftu, který za ní utratil na 8,5 miliardy dolarů. Nyní může Microsoft Skype integrovat do svého systému Windows Live a zároveň se určitě objeví i ve verzi pro mobilní Windows a zasáhne tak i do světa Nokia. Otázkou zůstává, jak na tom bude vývoj klientů pro alternativní platformy, zejména Linux, který Microsoft dlouhodobě ignoruje. Na začátku týdne se v San Francisku konal další ročník konference Google I.O., na které firma představuje své novinky na nadcházející rok. Tentokrát se vše točilo okolo Androidu. Google představil jeho novou verzi 3.1 pro tablety a uvedl také videopůjčovnu a hudební službu. Asi nejzajímavější je ale projekt Android at Home, který by měl nabídnout ovládání digitální domácnosti pomocí telefonu a tabletu. Facebook a další internetoví hegemoni žádají vypracování rychlejších ethernetových protokolů. Současné síťové prvky totiž zpravidla pracují maximálně s rychlostí 10 gigabitů za sekundu, což už přestává stačit. Podle Google a Facebooku bychom se měli do roku 2013 dočkat síťových serverových prvků, které budou komunikovat až terabitovou rychlostí. Výrobci nicméně kontrují, že je to již za možnostmi současné fyziky. Český Seznam loni utržil 2,4 miliardy korun, což je bezmála o pětinu více než v roce 2009. Rostl také personálně a dnes zaměstnává na 800 lidí v Praze a Brně. Nejnavštěvovanější stránkou zůstává nadále ta hlavní a roste i vyhledávač, na který měsíčně zavítá na 5 milionů surfařů. Google se už nebude moci chlubit nejcennější obchodní značkou světa. Američtí analytici totiž tentokrát přisoudili prvenství konkurenčnímu Apple, jehož značku ohodnotili na 153 miliard dolarů. Google zůstává na druhém místě následovaný IBM, McDonald's a Microsoftem. Šestá příčka patří Coca-Cole. Kolik stojí nejlevnější počítač? Jistá britská nadace vyrobila zkušební vzorek v ceně 25 dolarů. Dosahuje velikosti běžné flešky a v podstatě se jedná o mobilní platformu. O výkon se totiž stará slabší ARM a 128 MB operační paměti. I když byl původně vyvinutý pro studijní účely, v rozvojovém světě by mohl fungovat jako velmi levný jednoduchý počítač. A ještě jedna novinka od Google. Ve středu večer se pochlubil s prvními komerčními Chromebooky. Jsou to jednoduché atomové netbooky vyzbrojené webovým operačním systémem Chrome OS. První dva modely vyrobí Samsung a Acer a jejich cena se bude pohybovat okolo 400 dolarů. Na trhu se objeví už za měsíc, Česko má ale prozatím smůlu. Zpočátku se budou prodávat v USA a v zemích západní Evropy. To je pro dnešní den již vše. Vy se ale určitě podívejte na týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás samozřejmě čeká další týden živě. Zatím tedy nashledanou.